Ahoj, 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 tak jsem tady zas. A dneska pro změnu s Restaurant Empirem. OK. A kdybyste nevěděli, co to tady baštím, tak je to jeden z největších fetů světa a jmenuje se to fondant. Jedná se o umělý marcipán a vyrábí ho moje milá přítelkyně. A občas, když z něho dělá figurky, a jako je to hrozně zahvislácký, protože s tím je tam hodně cukru, a to člověk tady šňupuje pořád. Takže tak, to je super, inka vega. Tak, fondánek, ňam ňam ňam. Tak schválně. Možná bychom si mohli vydělat na druhou restauraci, co se nám povede. Jo, klidně ti o to povím, když mi dáš zatáci, paráda. Aha. A jen dva lidi tam mám. Za 4,5, jasně. Asi mě přetrhne, baštěl jsem jí právě figurky. Jo, jinak jako by to fajn, že jste tady dneska s náma, už je to asi pro mě teď dnešní stream. A je to fakt fajn. Rozhodně přijde rohlík snad, teda.
A snad to nějak vyjde, no. Jo, tak to tady rozjedem. Jo. Rozvodič. Rozjedem to, jo. Ahoj Nome, čau Marvelovo studio, jak se máš? Marve, dneska to prostě rozjíždíme u Restaurant Empire, protože mi to prostě začalo hodně bavit. Tak to teďka rozjíždím a koukám se, jak tam vychází. Hodnocení restaurace 92-91, to už je dobrý procentuální výnos. Mohli bychom si třeba dovolit druhou restauraci, pokud prostě pak vyjde. Nejhorší komfort, nějakého důvodu mám komfort jenom jedna. Zkuste mrknout někdo na netu, jak se zlepšuje komfort. Jo, mám se taky fajně. Okay. Tady mezi tím neprojdu a tady jenom s tím projdu a tady ne. Počkat. Jo, ta hra stojí 120 korun, myslím, jenom. Prostě jako je takový úplně minimum. Je to hra, kterou už vlastním 10 let, asi 11. A prostě je pro mě kouzelná, protože prostě funguje. Všecko tak, jak jsem chtěl, problém, že třeba dvojka její není až tak dobrá, jak jednička. Prostě jednička měla úplně superovou kampaň. A dvojka prostě už tak ne. OK, ty posouvat ten stůl, ty posunout. Takhle je posunout. A měl by to zrychlit doručování pokrmů, protože tam budou moc projít líp. Okay. Budou moc líp projít. Ten stolek. Ten stolek je nějak posunutý. YouTube je zase rozbitej, dívá se 0 lidí, rýby YouTube. Jak to, že? Kde to vidíš? Cože, 0 lidí? A když jste tady 3 podle mě, ne? Já se na to podívám, proč tady vás není více. Něco je píšou, najdu to v telefonu. Po mě to píšou. Více stížností na můj podnik. Takhle na co se stížují lidi. Vybětávku celou věčnost. Zdejší hluk. Čau Johnny. Zdravím tě. Jak se máš? Hej, podle mě to právě sledují 4 lidi a ten YouTube asi fakt je rozbitej.
píše mi to, že nemůžu odebírat sám sebe, což jako chápu. Jak ses dneska měl, Johnny? Co život? Jak to jde? V pohodě, tak to je fajn, v pohodě. Když jim vadí zdejší hluk, co bychom jim mohli udělat, když jim vadí zdejší hluk? Když jim vadí zdejší hluk, tak bychom to mohli přepažit. A když to přepažíme, tak se tam zase nikdo nedostane. OK, tak to nějak vymyslíme. Johnny, říkej mi Marve. OK, Marve. OK. Tak, dáme jim tam stůl, normálně ty velký stoly tady dáme. A. Ale uděláme jednu změnu. Dáme to dál trošku. A uvidíme, co s tím. A jak je to dál teďka? Jo, teď ten stůl otočíme jenom. Tak, točka. Odtočka o 360. Tož, nestůj tam, běž do pryč. Běž. A budeme to posunovat tak, aby to tady vycházelo. A byla tam mezera. Protože to pak budu chtět obehnat. Obehnat tou. Tohle asi ne. To by ještě mohlo oddělovat zvuk. Asi tohle. Asi tohle. OK. Vážně tam musí být. Blokoval by jednu z židlí, OK. Chápu. Vypadá to cool, ne? Co myslíte? Vypadá to cool? Ještě dám lampičky na stůl. A lampičky trošku rozsvítím. OK.
pánové, jak to uděláme? Chci, aby to tady vycházelo. Tak jo. OK. Nějak to vychází, budem v zisku, protože prostě zvětším kapacitu. A tady se nestěžuje. Jo, prostě se snažíme eliminovat co nejvíc stížnosti, aby ten hluk prostě v pohodě a aby ty to jako měli v pohodě napřesu i ty čištíci, aby to zvládali. Všetci tady srkají, kámo, všetci srkají. Kušňají jak prasátka. A já tady mám z toho prd. To prostě ne. Teď to trochu urychlíme to a půjdeme dál. OK. OK. OK, vybere mi telefon. Ano, a mám se napít vody. Dobře, napiju se vody. Jo, rohlík z hír, OK. Je tady rohlík z lidí, už je tady zas, přestaňte pomlouvat. OK, uhni. Když říkám uhni, tak prostě uhni. Blokovat židly, jakou? Teď tady žádná není. Není tam židle, jak na ní můžeš sedět. Není tam, neseď na ní. Když tam není. Prostě tě urychlíme, je to jasný. Nejseš tam. No chance. Jo. It's cool. Taková oldschoolovka, no jasně, prostě kámo, to je jako vůbec.
Vůbec nevíš, jiná liga, kámo, jiná liga. OK, OK. Jo, tak to vychází prostě. Tak to přesně má být. Prostě tady, jo. Ještě kousek. A kámo, skončil. Čau Dipstere, vítej, užívej si stream. Díky moc, že nás odebíráš. A jsme rádi za to, že jsi tady. A mě zmizel stůl, který jsem držel v ruce, tak mi zmizel. Co to je? Okradli mě o stůl. Co to je? Už jste někdy viděli to, že vám prostě lidi přijdou do restaurace, respektive jako vaši zaměstnanci, a šlohnou vám stůl? Co to jako je tohle? Takový já mám zaměstnance. Co je tohle za nemoc? To fakt není normální. No. Vypadá to, že ty boxy už vychází. Stavíme tady takový boxíky, protože jsem si říkal, že by to bylo úplně cool a že ty lidi by se cítili líp tady. Protože nám tady dělali takový bordel předtím, že u nás nechtějí jíst, protože je tady hluk. Jo, a škemrali o to, že tam prostě chcou nějaký oddělení, tak tady nějaké oddělení dělám, ale ono mi to nevyjde. Chceš říct, že ono mi to nevyjde? Tak jim to strhni z výplaty. To není blbý nápad. Zruším jim výplaty, ale... Ale jak já to udělám, to vážně nevím. Tady pojď ty věci. Kaš. Teď ten stůl zahodíme. A dáme tam k němu teda... OK. Uděláme tam VIP salonek. Je to jasný. Prostě tady bude VIP salonek. Bude z toho VIP salonek, je to tak. VIP sadomaso salonek. A z toho tam VIP sadomaso salonku postavím prostě nějaký půl stolky. Jo, tady tak prostě udělám půl stolky. Jeden, druhej, jo, a prostě klikovat na všechny stolky. A hned u toho VIP stolku sedí VIP osoba, dívejte se na to. Jenom ho vytvoříme už tam, jo, speciálním postupem, jasně, zase ptáců. Tak mi to řekni zase ptáců, a nemám to, protože jsem neměl 7 ptáců, myslím. OK. Na odporně, kdo to řekl? Hej, kdo to řekl, že mi to něco chutná odporně? Jak chutná odporně? Tak si zadarmo dej druhou. Tak. Tak jo, jdem na to, třeba znám prostě polí vyštěstěna a tenhle měsíc nám to něco vydělá. Čau Spacey, kde se nám flákáš ty dva dny teďka, prostě. Spacey, no, ty jsi mi sem dotáhl návštěvnost, ale sám tady jsi nebyl.
To bylo úplně sice super, že zatáhl návštěvnost, ale ty mě chybíš tady, kluku, prostě. Ušata, kde tě máme? A jak se ti líbí novely Orlej? No mé, tak jsem tu zas, nějak mi nechodí upozornění, asi budu muset občas restartovat prohlížeč. Hej, v pohodě. OK, nejlepší suroviny, nějaký suroviny jsme dostali. Vařím z Misaki Ion. Jo, aha, OK, OK. Čau, čau. Kolik že nás tady je teďka? Je nás tady 4. A jak to, že vám pánové nechodí upozornění? Máte tam zvoneček? Určitě tam zvoneček máte. Já věřím, že tam zvoneček máte. Ukažte, to je nějaká slečna tady. Ta s náma spokojená tady. Ta slečna byla spokojená nebo ne? Pije kávu. Snídaňka, OK. To vypadá dobře. Na snídaňový menu bychom mohli udělat nejvíc spokojených zákazníků. Někdo, kdo ještě nemá objednaný. Objednaný, OK, objednej si. OK. Hej, tak jako ono, to není jako overlay jako takovej, ale je to prostě to, že jsem se snažil přizpůsobit to, jak to vypadá teďka tomu, že hraju hru, která má rozlišení takový, jaký má. A nějak jsem to prostě musel roztáhnout, aby ten čtverec tam vycházel. Respektive si myslím, že to vyšlo docela dobře. Kdežto když hraju na širokou hláku, normálně jako klasickou nějakou hru, co má Rust, tak tam musím mít jako ty ostatní věci. Protože jinak to pak nevychází, abych tam měl obličej, aniž by to narušovalo hru, což mi docela jako... Mě to u ostatních youtuberů vadí, že to narušuje hru, ten obličej. Jo, případně mi můžete napsat, já budu hrát klidně bez obličeje, ale furt mě vadí jako, že to nějak narušuje tu hru a musel bych v každé hře vymýšlet, kde to umístit, aby to nenarušovalo to, jak to vypadá ta hra. Fír tě pozdravuje, hej, hej, díky moc. Fíre, taky pozdravuju. OK, OK, tak to spustíme a uvidíme. Třeba jako dneska dáme tu 20 a bude nám tady chodit úplně uber mega lidí, to já nevím. Ale mohlo by to začít rejžovat. Tak jak YouTube, já mám YouTube money prostě. Jo, YouTube money. Tak jak YouTube money vydělávají Rohlíksovi, tak na vojem bude rýžovat tady v restauračku, když tady dáme 20 prostě. Jo, přesně tak. Pam, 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 paradam. Ej, a teď je tam ta dobrá muzika. Oučkečkečke. Kolikže tam mám lidí? Já totiž nevidím vůbec skrz to, že ta apka je seklá ve kuse. A vidím, že tam jste minimálně 4 teďka, když tam píšete. OK, OK, už nás opustili poslední snídaňový hosté. No mé, nechceš být tady na prax, čišník by ti šel. OK, OK, Sylvie, ukecanej jsem na to dost.
A kdy se tam teda mám zastavit a kde? Budem číšník kovatit? Jako challenge? Za tisícovku odběratelů? Dobře, když dáme do pátku 1000 odběratelů, tak jdu dělat za tebe číšníka. To ty a to, Silvi, ber to jako challenge. Doutérka, když dáme 1000 odběrů, tak to, tak jdu za tebou na praxi. Bereš to jako výzvu? Co? 1000 odběrů? Velký meziříčí, OK. Velký meziříčí za 1000 odběrů, budu dělat číšníka na den. A píše to Silvinka, kdyby něco. Asi to nebere Silvia, kdyby za ní vydělala prostě číšníka na den jako challenge. Hej Silvi, prostě já chápu, že jako je to velký číslo, ale ty to dáš prostě. Ty jsi jiný master, ty jsi tady na paladinech vytáhla na 18 lidí, když jsme tady v té době mývali maximálně 2 lidi. A já ti věřím, že to zvládneš. V té době jsme prostě získali 50 odběrů, 50 lajků. Bez toho, aniž bychom prostě měli v té době nějaký 5 lajků, jo? OK, OK. Jo, prostě. Ty obejdeš nějaký youtubery, který prostě tady dělají support a udělají support tady prostě mojí restaurace. A prostě to nějak vyjde. Jo, třeba takový fetý pilou přijde a prostě se z toho posedu. Já to nedám, nebusnu to. Jo. To teď říkáš teďka, jo, já se pak budu divit, jak tady bude prostě lítřík v neděli a já budu se zase chystat na kariéru kuchtíka. Když jsem to už kdysi dávno dělal, jakože jsem dělal v hospodě v kuchyni, tak bych teoreticky mohl zvládnout i číšníka. Otázka je jako, co bych si vohák a jestli bych to ustal, protože 110 kilo prostě ustát jako 8 hodin třeba na place, 10, to už je jiný záhul. OK, jdem jim nabít, tak. Tak se mrkneme, jestli jim něco nabídnem. Ale víš co, v reálu bych si to asi nepozastavil. Objednané jídlo mají? Nemá. Tak objednáme jídlo. Ať to spokojení z rychlostí objednávek. Op. Protože pak si stěžujou, že to tady tráví o moc času. Ten kuchař se z toho nepotento, to je tento zvládne, jo, dívejte se prostě. Jo, tady dáme lasagne. Jako dal jsem tam litřík, protože si myslím, že to nezvládne a že to bude fajn, jakože prostě já nebudu muset jít dělat číšníka, protože Silva by to celý den natáčela, jak dělám číšníka a to by bylo jako poděl. To by prostě šlo pak na YouTube a všecko by to bylo prostě na YouTube. Chudáci lidi. OK, člověkček už dojedl, tak ho prostě nebudem nabízet nic. To je speciální nabídky denní. Ale tak to je jeho problém. Oh. Jo, jinak rohlík dneska spí se svou láskou. Nutelou. Tak to good luck, kámo. Jinak ti přijde v noci Gogo Man, ukradne ti ho a chce si ho na ksich. Jo, prostě tak chodí, tak funguje, on po nocích prostě loví nutelu. Ve dne spí a v noci loví nutelu. Takže prostě si musíš dávat bacha na svou nutelu. Hashtag chraň si svou nutelu. Kdyby to někoho jako zajímalo, tak tady můžu zkusit nějaký jako claim udělat. Na hashtag chraň svou nutelu.
No jako dokázala bych možná 1000, mám pár kontaktů, ale neudělám to. Hej, jo, jo, jo. To teď říkáš, chvílečku, chvílečku. Ne, v klidu, Silvi. Jsi dělal srandu, stejně jako ten liter prostě tady se nedá, to je neděle, takže. Nebo do toho úterka, nebo jak jsme to říkali. Takže na tu praxi tvoji nejdu. To bude cajk. Jo, prostě. Pokud prostě nevletí sem raketka třeba nějaká tisícová, tak to je v pohodě. Jo, furt je to 800 lidí, který bys musel schrastit a to jako asi nepůjde. Tak jo. Tak jo, objednáme. Uf, co uf? Prostě nedáš. Tisícovku tady. Takže to neřeš. A víc, jako bys to stejně musela točit, takže bys lítala po place jak blázen. OK, máme tady zprávičku. Studené jídla. OK, studená jídla. Tak odporné jídlo bude mít na dva. Dva, kdo zas to vaří? No. Jsme tady zase 40 minut. A máme tady teda únor 2004. Což jsme minulý díl jsme končili v lednu. Takže bychom se měli možná... Pozor, pozor! Bude to uchylné. Je to má první noc s ní a už její olizuju ze žíce. Miluji nade vše sladké. Like Nomovi, pokud má chuť na rohlíčka s nutelkou. Ty vole. Nemám, teď jsem měl marcipán, kámo. Jo, na začátku streamu jsem měl marcipánek od Denisky, takže smolík. Nemám chuť na rohlíček s nutelkou.
Good for life, no man. Omeleta s český jitkem a sýrem. Já bych se naučit číst, ok. Možná jo. A možná bych tady jako měl mezi tím jako nefunkovat na chatu nebo jenom hrát, jo. Jedno z toho, protože jak to čtu na těm chatu a zároveň v té hře, tak se mi to míchá. Třeba z takové nadívané papriky s nutelou. Jsou fakt jako docela hardcore. Ok. OK. Dala bych si palačinky s tou nutelou. OK, no. Tak to jo. A já tady vymažu celý menu. A přidám do něho něco jiného. Nevím co, ale to není najdel nějáčku. Našem najdeláčku. OK, krabí salát. A vyvezí vývar. Přepelky, svítky a zelím. A tady si dáme rum. A tak nějak to bude fakt cheap. A konečná cena bude 52. Konečná cena bude 56, ne 54. Tomu se říká cenotvorba. Aspoň má tu velkou nutelu ty mlsale. Ale žiju svůj sen, spím s nutelou a to se vyplatí. Ale jo, jo, jo. Kámo. To nevím, to nevím. Možná jo. Uvidíme. Teďka uvidíme, jestli vyděláme nebo proděláme. Protože prostě jsme upravovali jídelák a máme tam dva nový kuchaře. Uvidíme. Mohlo by se poštěstit. Junior rohlík Xavier Nutel. To vážně? Tak to chce hype pro rohlík Nutelus. Rohlík z Nutelus, nebo jak se budeš jmenovat, kámo, na tom YouTube. Rohlíku z Nutelus. Bolijou ti záda z toho, jak tam vykecáváš? No jo, přes 3 hodinky se tam vykecáváš. No jo, já se tady vykecávám už díl a vůbec to těm lidem nevadí. Stejně jak tady se mnou jsou, že jo, lidi? Jo jo. Co? Co to? Kopr? Jsou prdli? Tu největší nutelu s velkou žící má rohlík v ruce. Jo jo, rohlíku. A já jsem to tady prodělal. Prodělal jsem celý kaťata tady. OK, když jsem prodělal kaťata, tak to není úplně dobrý. To shodíme školení a shodíme tady tyto.
No. Takové na zavření té restaurace s takovou, když jsem jí dostal $16,000. $16,000 je docela pálka. Třeba si ode mě někdo koupí recept. Za 16 táců vám pomůžu vylepšit recept. Hej, jistě, ale nemám prachy. Jseš pozvaná do Švédska? Super, Denisa jede do Švédska. Jak vůps? Já ti dám vůps. A my se chceme podívat do menu stavění, takže se dám ven. A dáme si menu stavění. Já si kolik by nás to stálo. 148 000. Oh je. 245 000. Ej, jo, ale ten velký provoz. Tady taky velký provoz. No. Tam jsme byli, Denny. Byl kde jsem pan Emanuele. Corso Victorio Emanuele. Tam jsme byli. To je v Římě. No. Dívej. Ne, já tam nejdu. Nejdeš za mnou, si sednout? To bys nebyla vidět. Já jdem to nevidět od tady. Od tady. Od tady máte vidět. Prasklé zlaté nutelové pozdro. Prasklé zlaté nutelové pozdro. Drohlík zprávy odpanil tu svou nutelu. Co s ní dneska spí? Nepokopila? Co? No rohlík zodpaňuje nutelu, teďka. To není holka, to je nutela, jenom. Lidu, nepohoršuje tady nikoho. Jenom prostě na ní vzal ohromně velkou žíci. A prorazil to skrz. Takže prostě jako, tak nějak no. A co ty víš, že si tam nemáš nějakou osobní látku? Však já jsem neřekl nic špatného, závadného. Hej, svědčíte, dosvědčíte mi to všichni, že jsem nic nezávadného neřekl, že jo? Jo! Já se když nám to dívá nějaký rozmáří. Ať se na to dívá klidně, však já jsem nic neřekl závadného. Zatím. To říká vždycky stalker akorát závadný věci, že tam má vychlazenou 12. Že? Protože podporovat mladistvé v alkoholismu se nevyplácí. A proto pijte vodu, pijte pitnou vodu. Pijte vodu a nepijte rum. Romé, to znělo až moc úchylně. OK, to znělo až moc úchylně. Jako to rohlíkovo, nebo to moje? Jasně, šéfe, dosvědčím všech potřebné. Super, díky moc, Spacey. To jsem velice rád. A dneska už je březen. A trošku to urychlíme, protože si chci vydělat na tu druhou restauračku během tohohle streamu. A ten stream trvá 50 minut a já jsem se rozhodl, že budou hodinový díly, takže nevím, jestli to úplně stihnem. Jestli to nebude muset napáhnout na další díl ještě. Dneska pokud by dneska byly 3 díly, tyjo, Restaurant Empire, je to docela zahul. Ale jo, uděláme ještě tak 3 díly, když to nevyjde, tak uděláme ještě 3. díl Restaurant Empire, hodinovej. A uvidíme. Pak to budu vydávat po hodin, potom po, nevím, po dnech budu vydávat jednotlivý díly.
Když to nebude vycházet. A máme tady nějaký info. Zákazníci odcházejí. Ne, pomalé dnešní díl. Strašný zážitek. Aha, aha. Já pořád nevím, čím to napravit, jestli ti dole jako mají problém. Pomalý do našení video, nebo ti nahoře mají pomalý do našení video problém. Už to svou objednávku čekám celou věčnost, aha, okej. Okay. Okej. Tak to je opravdu hodně, má hlad a celý den nemůže čekat, až mi dojeseme jídlo. Tak ti číšníci se neplákají jenom nahoře, oni se plákají i dole. Z nějakého důvodu, mě nepochopitelného. Ich ty je hojají dole a flákaj se. Doufám, že to nikdo nikdy nenajde a nenapíše story o tom story. Neboj, Rohlíku, pokud se proslavíš, tak se postarám o to, aby o tom někdo napsal o tobě a to je Nutella napsal fanfikci někdo. A to jako úplně vážně. Jak můžete dávat tak odporné jídlo, hej, kam můžu ti dávat odporné jídlo, protože přišel jsi ke mně do restaurace a prostě si objednal odporné jídlo. No nic, Rohlíku. Rohlík tu má porn s Nutellou a já si jdu pro pistáciovou zmrzlinu. Hele, Silvi, ty to máš z Velkého Meziříčí docela jako blízko do Olomouce, že jo, s tou zmrzlinou. Nechceš nám taky dovíst ze dvě porce? Denča by si určitě dala pistáciovou zmrzlinu, že jo? Jo, ukazuje, že by, si, že by jí dala like, tak jo, jdem do toho. Dovez, děkujem. Jinak čau Marve, jo, ty jsi tady ještě pořád s náma, tak to je super, že jsi napsal taky do chatu. Co ty, jako by si dal zmrzlinu? Já jsem měl teďka nedávno, co jsem to měl za zmrzlinu, Denny? Borůvkovou, jo, borůvkovou jsem měl a ta byla prostě s borůvkama, úplně no, jako luxusní, tam byly kousky borůvek, všechno. Paráda, doporučuji zmrzlinárium v Olomouci. Pokud to někdo vidí zmrzlinária, díky moc, pokud mě uvidíte a budete mě chtět zmrzku zadarma za propagaci, tak díky moc. Máte superový zmrzliny. Jo a Denisa má ráda latte, kdyby něco, kdyby jsme tam náhodou seděli, tak jí doneste latte, díky. No offense, vůbec. Já bych si dal taky, píše Rohlík. Daleko jste, píše Silvi. Jak daleko, Silvi? Jako tak daleko, jak 800 odběratelů navíc? Tak daleko? Jo? Jo, přesně tak daleko jsme. My někdy s Nomem přijedeme, okej. Až tam bude těch 1000 odběrů, tak možná, až budu mít ty YouTube money na to, abych někde cestoval. Já bych si dal ananasovou, píše Marvel Studio. Hej, bananasovou jsem ještě neměl ananasovou. Možná bych si dal taky ananasovou. A to urychlení té hry je docela fajn, jako ne, skoro nic jako to nedávám. A vypadá to, že to funguje. A snad nebudem v minusu ještě další měsíc, protože pokud jo, tak je po pasti. To asi nezvládnem. Protože ty krafa, ta je stauračka. Ale jinak v pohodě. Musíme se mrknout na to, jestli tam máš spokojený ty zákazníky. Je tady 41 zákazníků. To si ještě někteří ani neobjednali. OK. Jo, objednal stejné jídlo, jako mu nabízíš, aha. Já bydlím v Olomouci. Marveli, ty bydlíš v Olomouci? Vážně? Tak to jo, tak to je dobrý, tak to like. A zmrzlinárium je jinak super, na Láscích. Jo, řekni jim, že jsem tě poslal. Jsem jim udělal reklamu na YouTube. Třeba se jako se stavijou.
nějaký udělají mi jako zmrzku speciálně pro mě. Dal bych si, nevím, ananasovou s banánem. Bananas, kámo. Prostě příchuť. Nevím. Wow, můra. Už nám tady lítají můry. Nevím, odkud tím ta můra přiletěla. Myslím, že od Denisy spokoje. Ne. Jaké sladkosti máte doma největší zásobu? Denis, jako asi toho fondánu, co Denisa vyrábí. Protože jako ona tady... To no. V Nákle, 5 minut cesta do Olomouce. Hej, super, na Náklo jezdím, kámo. Ale na vašu štěrkovnu, ne na Náklo jako dědinu, ale znám to tam, paráda. Občas jako si tam zajdu. Ale častěji poděbrali, protože jsem línej. Oh yeah. Ne, my tady prostě máme nejvíc toho fondánu a marcipánu, protože prostě Deniska to vyrábí a dělá z toho jako takový zázraky tady. Já už jsem vám jednou ukázoval nějaký tady její výrobek, nevím kdy, ale někdy to bylo, pokud se někomu chce, tak to můžete dohledat v rámci toho, v rámci víte čeho. OK, jistě zde je moje vizitka. Vídeňská kuřata nám přibyla, nebo co? Rolik, já mám chipsy, sice nejsou úplně sladkosti, ale dobrý. Hej, dal bych si chipsy. Já zrovna teď broskví nektarinek mám dost, ale jiné sladkosti žádné. Hej, dal bych si broskev, dal bych si nektarinku, tady si máš dobrý výběr sladkostí. To jsou kvalitní sladkosti. Tady ten týpek si dává radši čajové sušenky, než by si dal nějakou jinou sladkost. OK. Já myslím, že Denisa by se měla potkat s mojí báby. Hej, to možná jo, no. Ale Denisa se píše s měkkým i, kámo, ne s tvrdým. Denisa zas takovej tvrďák, není? Zmrzlina, milá, kaštany a čokoláda. OK, Silvi. Co s tím chtěla říct, jakože jsme všichni lůzři a že ty tam toho máš jako víc. A že nám to nedáš. Protože jsi daleko. No. Oh yeah. Jinak Marvele, kam chodíš do školy? Když bydlíš v tom Nákle, tam školu nemáte, ne? Takže jezdíš do Olmiku do školy? Oh yeah. OK, to znělo moc to. Familiérně, kámo, to znělo moc. Vy máte v Nákle školu? Keci, fakt jo. Tak to jsem ani nevěděl, jako malou třídku. A nebo jako normálně s tím, že tam jste každá třída samostatně. Čokoláda forever, OK. Tak jo, když to myslíš takhle prostě, tak jo, no. Čokoláda forever. Paradadam.
A tímhle vykřičníkem ukončíme tenhle díl. Samozřejmě, vítej na palubě. Takže máme pátýho kuchaře. A OK. Tak jo, tím toto ukončujem. A uvidíme se za chvilku u dalšího dílu. Ahoj!